Pak mám Google Drive Sword a ten má 891 attack damage. Jo, tak to je hrozně super. Tohle je taky super. Prej. Čus, jestli jsem další videjka a dneska tady máme další Lucky Blocky společně s Citronem. Takže já zdar lidi a vás zdravím. A dneska tady máme po delší době, nevím po jak dlouhý době, protože si to prostě nepamatuju, ale prostě máme po delší době další programový Lucky Blocky, protože jste si fakt hodně psali a celkově to videjko, co jsme minule točili s Baukyčem, má přes 70 000 hlednutí. Jo, tak což to už je hodně, to už je dost. To je strašně hodně, ty kráso. Takže děkujem. Řekli jsme si prostě, hele, tak bychom mohli ty programové Lucky Blocky zkusit znova, protože se vám asi hodně líbily. No a máme tady tuhle tu mapu, vypadá celkem zajímavě. Co se mi teda ní hrozně líbí to, že když tamhle nahoře máte jakoby takovou plošinku, vidíš to, Citro, ne? Jo, vidím, co tam, tam bude tam jsou prosím tě, ne, tam nebude battle, tam jsou prosím tě takový, jakoby, jak to říct? No, prostě to, co máš tady pod sebou, tak tam jsou takový kusy udělaný a když na to třeba dáš ten Lucky Block nebo nějaký jiný blok a zmáčneš tady jedno takový tlačítko tady dole, tady to se jmenuje, ano, tak se ti prostě ty bloky úplně změnějí. Takže to máš, můžeš to mít kdykoliv úplně jiný, což je super. Takhle, že to můžeš upravovat takhle, tak to je zajímavý. No, že prostě můžeš tam přidat jiný Lucky Block ještě a znova se tam naspavnout, takže nemusím v podstatě nic jako ani já sám spavnovat a je to úplně taky jednodušší, že jsem si říkal, hele, zkusím to takhle, tak fajn. Na to potom koukneme, až dobojujeme. Přesně tak. No, nicméně lidi, určitě se koukněte i Citronovi na kanál, protože jsme k němu točili stejný programový Lucky Blocky, takže určitě se nezapomeňte kouknout, kdo tam z nás vyhrál. A určitě, pokud se vám bude videjko líbit a chcete další programové Lucky Blocky, tak to napište do komentářů a pokud by tady bylo třeba například, když to jsou ty programové Lucky Blocky, když tady bude třeba lidi 1500 lajků, tak by to bylo vážně super a... To dáte, já vám věřím. Taky si myslím, že jo, tak jo lidi, jdeme se do toho dát, Citrone, jsi ready? Můžeme na to, klidně, jdeme? A ty jsi tamhle přivlastnil to růžovou barvu, koukám. Já za to nemůžu, ty jsi to bral s tu černou. Já jsem jim tak prostě šel, abych se podíval. Jasně, tak já jsem růžovou, lososová je barva mužů. Tak dobře, no. Tak jo, jdeme na to, 3, 2, 1 a wow, už od začátku tady mám nějaký kaťata. Virus boty, dobře. Explosion bottle, wow. Fire leggings. Co to je? Počkej, já mám wordový boty, doufám, že za mě napíšou seminár. Je, počkej, já ti nevidím, jsi invisible. A už je nemám. A už je mám, já jsem netisknutelný znak. Cože? Asi, ne, já nevím. Pak mám Google Drive Sword a ten má 891 attack damage. Jo, tak to je hrozně super. Tohle je taky super. Prej, now you see them, now you don't, ti to napsal. Yeah, YouTuber gaming girl doll. Wow, nice. Já jsem nahoře na ty portnice, jak jsi říkal. Jo a jo, tak si můžeš portnout na mě, jestli chceš. No, možná by se tady měli dát... Já si dolů spíš, protože... Možná, no, možná bych to nemohl. Já tady dám asi ten spam point, si tady dáme lidi. Takže nebudeme to tady nějak jako řešit, hrotit. Dobře, co tady mám? Word boots? No, ty máš právě. Jo, to je ono. Jo, a zmizíš, jsi jak netisknutelný znak. To je nice, co mi líbí celkem. OK, pokračujeme dál, schválit, co tady budeme mít. Wow, zase tyhle ty kalhoty, ale jsou stejný. Firefox boots. Jo, aha. To mi dává zase věci. To vyhodím, to nechci. Resistent. Ajaj. Ne. Virusy. Zap virusy, zap je. Super. Můj jsou nějaký silný, ale počkej, tak to asi, abych si vzal na sebe tady ty věcičky, ale virus boots si vezmu. Vymáně. No. No, ale jsou hodně silný. No jsou právě. Ne, virus legíny mi spadly dolů. Dělej, umři. Co to je? To jsem našel nějakou hackovací rukavici. Hackovací rukavici? No pojď se potom podívat. Nejde to potom ta Infinite Gauntleta? Jmenuje se to Word Gauntlet, takže asi tě můžu nechat zmizet. Ne, žádný takový. Počkej. Ne, bože, lidi, kašle na to, bude Johnny, to hrozně. Ahoj, Johnny. Hrozně hard je to, jakýho Johnnyho tam máš, Johnnyho Deppa? Jo, jasně, teď si ho despawnul. Aha. To nevadí. Promiň. Ne, to nevadí, já nepotřebuji Johnnyho Deppa. Já tady mám... Aha. Já ho zastřelím. To není moc dobrý, lidi, já nepotřebuji tady mít
Beast, to nejde zabít. Co? Přes tohleto? To si děláš legraci. Zabij to! Au. Zap to! Jej! Střílim! Zap ho! Jedna rána! Až přiletí, tak to má spočítaný. Dobrý, já jsem hitnul. Hrdina. Já jsem tady skočil prostě ze zadu, ježišpane, jsem asi měl říkat, dobře, no nevadí. Tohle to už přidávat se všechno. Tak to je dost dobrý tohle, to teď řeknu, to je dobrý výzátko. Ty se asi spadnu. No, já za to nemůžu, no. Ty skáčeš aspoň na draky, ale já skáču do neznáma. Do nekonečna a ještě dál. Až tak? No jo, bohužel. Sákra, no tak počkej, tak já tady hodím nějaké ty kameny, hlavně, že se ptal, k čemu nám budou kameny, no tak. Já jsem první položil až teďka, no, tak už vím, že se hodí. No, hodí se dost. Jako, nebudu používat gamebook lidi, protože nechce se mi teďko udělat zase tak velká džus na to není. Nechce se mi. Nechce se mi zatím. Počkej, Windows Hammer, to co je, to je dobrý, to tě shodím, hele, chceš spadnout jako Windows? Ne, to je dobrý. To má 2500 dynik. Wow, to je dost ale. No docela jo, jako docela koukám. Já mám jakoby jenom Sword, ale ten má 800. Wow. To se mi jako nelíbí, že máš. Mám, když tak pro tady mám Sword, co má 12. Wow. Mám Google Furnance. To je blížtě nad hlavou, ten docela originální. Ne, další. Vypadni, ježišmarja. A co se stalo, zase drak? Ne, zase nějaký skeletoni se tady spavnuli. Až jo, vendali, ty a ty tvoji kamarádi z gengu. To je hrozný. Zlatý Big Smoke. Já ti dám Big Smoka. Ne! Bože! No a zrovna tady byl Beam, no, to je dobrý, jsem rozbil taky blok a vyletěl Big Smoke. Ale dobrý, já jsem aspoň schodil do, že už můžu momentálně dál, díky bohu za to. Ale já si dám tady lízátko kaťata. A jsem rychle jak svin. Kaťata? No tak svini, když po ní jdou, tak je rychlá svin. Jo, to je. A co jsem tu získal? Kangaroo Potion. Mám tam jumpu číslo 5. Já můžu lítat. Ajaj, to se mi nelíbí. Vendali, já za tebou poletím. Ne. Ahoj, Vendali, kde jsi? Jsi v tom bludišti? To se zakazuje, no tak já jsem. Tak se podívej nahoru na to, na strop. Ajo. Hej, to je hustý. Že? Ale ty už ten strop stejně nepotřebuješ. Aha, nevybouchlo to tak. Jak si úplně doufal, ne, že to vybouchne. Ale dáme si tady zatím checkpoint? Dej si, já si mám taky zatím teda. Tak jo. Spawn point? A, já jsem chtěl napsat checkpoint. Ok, tak takhle to nefunguje. To ne, no. Yeah. Wow, já jsem... Cože, bazooku jsem. Musím tě říct, že jsem tak rád, že jsem si dal ten checkpoint, protože teď jsem hned umřel. Pojď si, koukej na ní, jaký má výkon. Co to výkon? Je? Bazooka. Koudovací, zkus mě překupit. Wow, cože? Ten creeper tam, ne? Vážně? Já se to nemohlo. Prej, zkus to. Jen to zkus. Já jsem nevěděl, co to udělá. Ale dobrý to bylo. To teda. Stálo to za to. To teda. Já jsem si dal game mode, protože sorry, teď už to teda je potřeba. Jo, jasně, to si nemohl vědět, že jo. Ale ty jo, ten creeper prostě se tam objevil opět. Aha, tak, takže nic. Myslím, takže bum. Přesně, takže nic. Hele, já si myslím, že klidně ji asi nebem používat. Já si myslím taky, takže já ji vyhazuju. Vyhodí, no, ale pěkná zbraň. Přesně. Tyjo, a zatím další botičky, tady všechno mám, tyjo. Stabilní jak Windows Vista. Co to? O, diamant. Ale a pozor, stejně. Já mám Virus Hammer za 2100 a tak damage mám. Tak to už máš dost, jo. Ale Sword zase... nějaký. Vistu jsem měl nejradši. Mám Sword, který má 7600 damage. Fakt, tak to je fakt dost. A tuky si oblíkat tu zbroj aspoň. Já si právě nechávám, protože vám se pak, když tak třeba zničí, že jo, tak jako já si nechám, aby kdyby náhodou, víš co? Ten je chytrý. Wow. Je, já mám code Gauntlet. Wow. A počkej, to otevřu. No hej, kámo, to je ta Infinite Gauntlet, to je vážně. Jo, a máš v ní kameny nekonečná. Creepera. Dobrý.
Kdy vypadá nekonečná? Kolik to stálo? Stálo to všechno. Kde je Gamora? Kdo je Gamora? Já jsem ti to tam zničil. No nevadí, jsem bezdomovec teďka. Vendali mi zničil domeček. Já si za tím domečkem zazdám spawn point, jo? Ti říkám, ty kníři jsou docela zajímavý teďko, jak teďko dává docela velký damage. No, to by se to říká, tyjo, já mám jen 2000 kladivo. Jen 2000 kladivo, prej. No jo, aha. Tak ty máš víc, no. Ne, chestplate mi spadnul dolů. Hele, Vendali, jelikož jsi můj kamarád, tak já se s tebou důvod něco podělit. Za tebou. Google koláč! Ježišmarja! Dobrý, tak já jdu zpátky. Ahoj. To je hustý. Mně se líbí, jak moc věcí to přidává, že tady vůbec nevadí, že z toho děláš druhý video, je to fakt hustý. Je to fajn, no. Dobrý, otevřil se mi to. Co tam máš? Rachejtle střílem. A jo, počkej, ty střílíš rachejtle? Jo, virus s tapkou. Ne, nestřílej! Dobrý, netrefil se. Ne, ale já střílím rachejtle na rozdíl od tebe, ty mě chceš zabít. Ne, co tě má? Spíš co tě nemá, jak chceš? Ne, počkej, ne. Ne, já padám zase. No, však pokračujem dál. Vidíte? Kdo jinému, já mu kopa, pracuje u něho na brigádě. Pracuje u něho na brigádě. Já jsem chtěl říct, že my jsme vždycky na střední škole, nebo na základce jsme říkali, kdo jinému, já mu sám, do ní sám. Jo. Jak kdo jinému, já mu, na stromě je bagra, plete kakao. Ano, přesně tak. To jo, to jsou dobrý moudra. Tak, co z toho vypadá? Co to je? Vendali Wrecking Stick Knockback Level 100. Ne, to už konec. To beru, tam už je konec. Já ti zničím taky nějaký bloky, jestli chceš. Ne, to je moje. Zapomeň. Vendali, pojď, už to skoro máš. Je, krafťák tam byl nějaký. Ne, tady máš. Popláš se. On by to kradl, vidíte to lidi? No, to jsem já. Hej, nějaká ta panenka, koukej. Já mám taky, můžeme dát dokupy, hele. Tak jo, dej to tam. Vedle sebe jedám. Nebo počkej, já mám erotičtější nápad. Okay. Na sebe. Ježišmarja. Artistické. No, celkem. Okej, you can try the weapons, nevím, nějaký blbosti, nicméně bychom mohli jít nějaký ten teleport. My máme obecenstvo dokonce. Tak to je hustý. No oni psali akorát, že to máme vyzkoušet v kreativu, ale my už víme, co to dělá. Takže já dám timesetnu, ale lidi, abychom tady měli krásný sluníčko. Užíš si rakejtu. Tak, já si vezmu tohleto. Kam jsi šel, jo, ty jsi to viditelný. Aha, to jsem nevěděl. Ty asi dám klidně taky, já ubíš moji zbroj nebo ne? Možná jo. Možná. Jsem Schrödingerova zbroj. Čekaj, jen co já si z toho vezmu? Bude to stejný, dobře, takže to musím. Dali. No. Jsem ti tady uvařil special polívku. Jeee, co to je? To si nezapomeň vypít před tím soubojem. Jo, to si vypiju. To si určitě vypij. To si vezmu. Já teď nevím, jestli si mám dát Wordový, Windowsový, anebo driveový chestplate. To jsou problémy. Já si dám tohle a já si jsem hotovej. No to já jsem rád, že jsi hotovej, ale já si taky. Já jsem připraven. Jsi připraven zemřít? Strole? Ano. Co se stalo? Já jsem nic neudělal. Co se stalo? Já jsem zmizel někam. To jsi zdal na sebe něco, čím jsi zmizel asi. Já jsem ne. To neudělal. Co to máš ne. Za meč? Jen mi to půjč, já tě nezabiju, slibuju. Ne. Je v něm svítí ten kámen. Tak. Ty vogo, fuck. Curse Forge Sword. No tak to je nejsilnější, jo? Curse Forge. Co jsi to portlo, vtf? Já nic neudělal, slibuju. To ne. Jen tak možná mám magickou zbroj trošku. Tak jo, tak jdem rychle, abychom to měli. A jdem na to. 3, 2, 1, op, sasa, hej, sasa, citrone, jdu si pro tebe, jajda. Neházej to, až to zničíš. Když spadneš, tak se to počí. Jo. No. Dobře, nevím, tak si to počítá. Já neumřu hlavně. Ale to nebylo se mi. Ne, já jsem tady dostavit gol. Počkej, zůstaň tam. Já tě rozsvím. Tak pojď. Další kolo. Round 2.
Ne, mě fakt týrá, já nevím, jak já to bude. No, nic. Počkej, já mám plán. This is Sparta! Jak chceš, this is Sparta! Aha, dobře. No jo, no, tak jako, já jsem tě shodil, ty jsi mě zabil, ty jsi spad out. Tohle je Sparta. Ty jsi mě zabil dvakrát. Počkej, já nemůžu lítat! Já můžu lítat? Já taky. Yeah. Ne, prosím, vlastně, já taky lítám. Jo. Bombardování ze spodu, nevím, proč to vystavuje. Kde seš? Nikdo nikdy nevyužil. Lítali pod radar. Tady tě mám. Tady seš. Aj bože. Ok lidi, nebudeme to prodlužovat. Lucky Blocky byly zajímavý, máme z toho super věci, ale hlavně, že jsem rád, že konečně jsme se mohli zabít. Protože vím, že minulýho videjka jsme se s Baukyčem zabít nemohli vůbec. Takže díky bohu za to, čau si to, ne? A uvendali. No, my se asi uvidíme lidi u nějakého dalšího videjka z dalších Lucky Blocků. Možná jo, kill, to by mohlo zabít. No, já jsem zabitej. Já zase padám. No, takže lidi, to bylo asi všechno, uvidíme se někdy příště a zatím čus. Mějte se, čau.